Tak ukáž. Krásné dobré ráno všem, pokud jste neviděli ještě můj předchozí vlog, tak asi nevíte, že jsem teďka v UK a momentálně jsem v Leeds. A pokud vás zajímá, co tady dělám, tak si běžte podívat ten předchozí vlog. Rozhodla jsem se, že tenhle trip rozdělím do jako pár vlogů, ať si to pořádně vychutnáte a ať já z toho mám větší zarábky. Každopádně momentálně jdu teďka na snídaní s bráchou. Vzala jsem si sebou notebook, protože potřebuji odeslat nějaké maily, které odkládám už asi jako týden, takže bych to měla udělat co nejdřív. A vzala jsem si bundu s tím, že potom pojedeme někam na výlet a možná tam bude zima, ale zatím je krásně. No oni pojedou na ty šutry, že jo? Nebo na ty šutry. Na ten břeh, vole, ty skály tam fučí, že jo? Je slunečno, takže see you at the breakfast. Takže já jsem si dala nějaký avo bread a dala jsem tam ještě nějaké rajče a tady tuhletu šunku a brácha si dal jenom ten avo bread. Dobrou chuť! A potom hnedka po snídaní jsme sedli do auta a jeli jsme na nějaké vlastně favorite místa bráchy a jeho přítelkyně, co mi chtěli ukázat. A přijeli jsme na tyhle ty útesy a víte, že já nejsem úplně jako mega přírodní člověk, úplně nemusím jako turistiku a tak, ale bylo to fakt nádherný, bylo to fakt něco to vidět jako v reálu. A tady tohleto byly normálně tuleni na pláži, prostě kousek od nás. Mezi zastávka do obchodu. Nanuček. Koupila jsem si krásný ledový nanuček. Pečivo, tohleto a pokračujeme. Takže my jsme momentálně tady někde na útesu, teda někde. Prý se to jmenuje Flambra a je to vyloženě prostě útes. Akorát asi... Ale vyložíme pár nejzdokšit na nuk, co tam mohli mít. Voda. Na všech těch záběrech extrémně foukalo, protože prostě halo. Kam dneska jsem dostal actually speedrun, dneska jsem přišel do Mekáče a doslova jsem to podle mě dostal třeba tak za 30 sekund, ty nugetky. Jsme na útesech, kde fouká a je tam prostě moře, logicky bude foukat. Dívejte, kolik tam je racku, to je úplně insane. Basically jsem vám tady vysvětlovala, že na těchto těch útesech právě sídlí ptáčci papuchálkové, nebo papuchálci, jeden je prostě jako papuchálek. A jsou to prostě ptáčci, kteří bývají třeba i na Islandu a lidi prostě jezdí přes celý svět je jako vidět. A máme tady dalekohled, kterým jsme se nedívali a má takové oranžové nožičky. A je to moc řestnulý ptáček. Bracha se mi směje za to, že jsem nevěděla, že to jsou ptáci. Ale nemo... No vidíš, kapse. Fast food, jako minule jsem tam třeba čekal 20 minut na meníčko, no. Branu, na druhé straně, jak je ten klif, tak tam jsem byla toho dál a to prostě vypadá jak fleky, ne jak ptáci. I'm sorry. No takže se tady procházíme, tohle je asi taková nejvíc přírodní věc, co jsem udělala tak za poslední 4 roky podle mě. A nic, prostě v jednom videu je týpek, co vypadá jak ty, ale je prostě hezčí. To já udělám na hodně dlouhou dobu, protože as you know, tak já nejsem úplně turistický člověk. Každopádně je to tu pěkné. Kámo, mě to třeba taky, mě by to třeba taky nebavilo prostě. Mě by to třeba taky nebavilo se tam jít podívat a jen tak se tam dívat prostě. Nebo jako, prostě tam chodit by mě by to taky nebavilo reálně. Každopádně je to tu pěkné. Počkej, musím tě najít. Svět je jako vidět. Ještě jedno? Počkej. Kamo, dobrý, já to video nenajdu. GG's. Nemlej to. Dneska je neděle, já jsem se probudila trošku pozdě a mám takový pocit, že na mě brácha naštvaný. Oh well, co se dá dělat? Teďka si půjdu umýt vlasy, budu si vyčistit zuby. Protože mě byla jako kurva brácha naštvaný. Zubíky, půjdu se nějak jako skulturnit a nachystat se. A pojedeme do Yorku, což je vlastně město, kam jsme měli jet už včera po cestě, ale já jsem byla mega unavená, abych byla upřímná. A usnula jsem v autě, takže brácha jako rozhodlo, že asi pojedeme rovnou domů, takže... Tak. Prostě tenhle týpek vypadá jak ty, ale je prostě hezčí. Nebo já říkám, podle mě, já jsem tě nikdy neviděl jinak než ze streamovacího úhlu, že jo? Kteří jsou v naší generaci. Ale prostě jenom si to myslím.
Jsme jeli rovnou domů a já jsem potom usnula a spala jsem do teďka, takže teďka se jdu nachystat. Já jsem zvědavá, co tam bude, protože je to tak jakože hezké historické město a doufám, že budu mít nějakou hezkou Instagramable fotku. Já miluju, že tohleto sprcha je reálně na čudlík. A tady v autě na cestě do městečka, která se jmenuje York a jdeme se tam podívat. My jsme tady u nějakého obchodu, kde prý míchají lektvary a takhle to vypadá. Já už jsem vevnitř a tady mají takhle jakoby namíchané nějaké koktejly nebo jakože lektvary a tady máte nějaké sirupy do lektvaru, já si asi koupím všecko, protože prostě já to chci. Tady jsem si koupila tady nějaké ty svoje lektvary a potom jsme se šli podívat různě kolem té katedrály, do parku a tak. Takže my jsme teďka tady z tady tohohle krásného stanečku jsme si koupili nějaké jídlo a tady všude jsou takové různé věci, co si můžete koupit, prostě taková jakože tržnice, chápete. A je tady hodně takových už stánků s jídlem. Tak jsme si koupili, já jsem si dala pizza fries, chicken burrito a neprlivou vodu. Takže vzhledem k tomu, že obě moje jídla jsou absolutně hnusné, tak jsem to šla zachránit palačinkou, s nutelou a s banánem. A tohle je za mě úplně všechno z Leeds. Já jsem nechtěla úplně každou minutu, co jsme s bráchou něco řešili, vytahovat foťák a řekl počkej, hold on, let me vlog it, protože mi to přijde otravné a trošku disrespectful k nějakým členům rodiny, takže už se přesouváme do Londýna. Víte co, děcka, já už jsem na hotelu, reálně už nemám vůbec co dělat, moje dnešní plány už skončily. Ale já ještě nejsem ready ukončit svoji noc. I já jsem se rozhodla se jít podívat na 365 dní ten novej. Vidíte, jak už mám ten make-up odjedli, já jsem teďka papala Taco Bell. A natočila jsem takovou zpovědnici. Já jsem přišla na to, že já se hrozně často jakoby nudím a prostě povídám sama se sebou. A řekla jsem si, že prostě vám tu webkameru budu zveřejňovat. Takže jsem si udělala jeden celý kanál, kde vám prostě budu postovat věc, co já jen povídám. Každopádně, teďka se budu podívat na 360... Počkej, je new video tam? Já nevím, jestli tam mám sub nebo ne. Já mám pocit, že já, ale... Jako svině. Já mám tam sub. Není nový video. Dní. Slyšela jsem, že je to úplný bullshit od jako všech, co to viděli, že to je crazy. Takže se tady toho se hovnost, sama. To je a dívejte, kam nechci. Já jsem je dneska v tom vlogu ještě moc neukázala a udělala jsem si je kdy? Včera večer nebo dneska ráno? And I like that. Ladies, I would like to propose you to catch up in a different location because Dominic and I needs to focus on work. Of course, when he's wearing a normal suit and not Takže krásné dobré ráno, teďka něco po 10. hodině a mě asi 10.45 jde vlak, takže momentálně se půjdu checkoutnout, vezmu kufry, vezmu tašky and I'm leaving this place a jdu do Londýna, zpátky do Londýna, catch a train. Takže tady jsou moje kufry, už teď vím, že jsou fakt těžké a to jsem do toho nedala, jako já jsem se tady reálně koupila tyhle dvě flašky lektvaru a nějaké sweets a už teď vím, že ty kufry budou mít na dva, takže to je fakt super. Odcházíme. Mě reálně ten týpek vyprovodil z Tadyma. Prostě z toho hotelu mě vyprovodil Tadyma prostě přímo na nádraží. Což je mega cool, protože ten hotel má reálně svůj vlastní entrance. How cool is that? Jede to ve 45 a ještě nepíšou platform. Já jsem vážně nečekala, že týpek mě prostě dovede na jejich vlastní vchod. Tak jakože to nemusím obcházet. Já jsem si dala tak jako 10 minut na obejití a já jsem přímo tady a mám prostě teďka půl hodiny. Takže Starbucks, is it? Právě jsem si dala. Samozřejmě smí chybět Icons Matcha. Icons Matcha, prr, koukejte, kolik je to tepěný, mňam. Já tady hraju docela nebezpečnou hru s tím drinkem, každopádně už jsem si našla svůj vláček a je tady, Takže já už sedím ve vlaku, teďka akorát stříhám tady svoje video, abych konečně pro vás něco mohla vydat, protože fakt jsem jako v obrovském tluzu, jsem to říkala včera. A potom se půjdu namalovat, protože hnedka jak přijedu do Londýna, tak mám rande. Takže hello nejlepší kamarádi a kamarádky, já jsem si už udělala make-up. Kama, já legit potom, já potom, co mám ty AirPody nový, já už bych nemohl mít ty starý, legit ty starý AirPody oproti těm novým jsou takový zasraní hovno totální, že to je insane, kamo, jaká je tam změna. Počkej, a vyšli už vůbec, kdy mají vycházet nějaký nový AirPody, nebo oni vyšli vlastně minulý rok jakoby ve dvojky těch AirPods Pro Max, nebo tak něco, myslím. Myslím si, že právě gorgeous. Udělala jsem si takhle vysoký culík. Takže vážení, sestra je zpátky v Londýně a jsem teďka na rande.
ale z soukromých důvodů a nebudu ukazovat tu osobu, s kterou tady jsem. A teďka jsme se rozhodli, že budeme najít nějakou schovanou zahradu nebo co. TikTok. Takže jsme tady na station Cannon Street a teďka jdeme najít nějakou druhou a o tom Čekaj, půjdeme do té zahrady a je nějaká prostě schovaná zahrada z TikToku a jdeme to prostě najít. Per týpek prostě sleduje, jak vole vloguju na rande. Teďka jsme tady někde na nějaké ulici a tady tímhle tím směrem by měla být ta jakoby station, kterou hledáme. Co znamená V3 a co znamená Pro? AirPods V3. Nevím, mám tady tyhle, ale nevím, jestli jsou V3. A v čem je lepší V3? Tyhle vyšly minulý rok, ne, myslím. Já nevím, já mám tady tyhle už asi rok a půl, rok a půl asi. Mám tady tyhle, takže nevím, co to je za generation. A koupím si nový, až budou asi nějaký nový AirPody. V ničem právě, aha. Já si chci koupit, až udělají zase nějaký úplně nový, jak udělali prostě ty pro, tady tyhle. A s tam, abychom měli jít pěšky. Takže už jsme našli to, kde to je. Tohle je ten pred, u kterého to jakoby je, tohle ten rožkovej. Tam na tom rohu je ještě jeden a my jsme mysleli, že to je tam ten. Ale je to tady tenhle ten. A hnedka tady je Sky Garden, takže prostě Sky Garden. Tady. A tady, I guess. A few moments later. Hi besties, takže moje rande právě... ...skončilo. A hned vám o něm řeknu, až budu doma. Každopádně teďka čekám tady na Uber. S kuframa, které jsem si vyzvedla a ten Uber mě doveze na moje ubytování. Já už jsem ve svém druhém Airbnb a upřímně vypadá úplně jinak než jako na obrázkách a jsem z něho docela jako zklamaná. A bylo to takové jako zajímavě hektické, že já jsem čekala dole třeba 10 minut, než ten týpek prostě došel a ubytoval mě. A je to tady takové divné. Moc se mi to nelíbí, bylo to na fotkách jako mnohem líp, je to takový jakože celý byteček. Že nemáte prostě kuchyně úplně všechno, jakože je to prostorné. Ale prostě není to tak pěkné jak na těch fotkách, takže vám to budu ukázat. Takže basically tady takhle vlezete. Tady nějaká polička, tady nějaký... Co si chce jako kurva kupovat za byt na jednu noc? Teda za Airbnb na jednu noc v Londýně. Gauč. Nechápu, proč tady třeba není nějaká televize, nechápu, co tady budu dělat. Vidíte, jak se na té zemi... Jak to normálně pošlapané botama? Fakt super, no. Jakože fakt super. A byl tady nějaký kousek jídla reálně, tak jsem ho vyhodila z okna. Takže reálně úplně uklízené. Podle mě tady nebyla jako uklízečka, podle mě to ten týpek jako uklízel sám. Takhle to tady vypadá, tady mám svoje věci. No jak záleží, že to kolik dala, že? Jestli si našla to nejlevnější, tak jako... Tady je koupelna. Jakože prostě tady reálně věci na zemi. Je to takové prostě... Kámo, toto neuklízela uklízečka, dívej, tak je to zcela zamrdené. Hej, tak tohle je asi zatím jako nejhorší Airbnb, v které jsem kdy byla. Pane bože, tam jsou vlasy, to snad ne, to snad, kámo, ne, tak to já se pobliju, ty kámo, já se pogrcám ráno. Čoláky. Tak to mě pojeb, to mě fakt pojeb, kámo, tak to je hnus do... Já prostě nechci být někdo, kdo si jenom stěžuje, já umím věci i ocenit, jo. Ale tohle je jako, co mám dělat, vole, tady nechci být. Já tady fakt nechci být, protože se mi tady nelíbí absolutně. Tady se dá jakoby od toho hosta requestnout peníze a já přemýšlím jako kolik se mám vyptat za to, že tady není jako uklizené. Jdu zavolat mamce. Čus. Kde jsi? Teď to společně s mámou společně budou hejtit další 3 minuty na to video. Přísám bohu. Čum na ten prefire. Na tom Airbnb. A co? Něco se nepovedlo? Je to tady úplně divné. Vypadá to jinak než na těch fotkách a je to tady úplně nahovno uklizené, jakože reálně prostě hnus, nebo jako hnus. Jakože prostě rád... Čau GG, stěhuj se z tohohle baráku. Mám tady vlasy prostě po stole. Ty píčo, fuj. Vytřená jako podlaha, ale je prostě pošlapaná jako od bot, takže prostě nějaký píču, co to tady vymýval, tak to pošlapal. A prostě ve vaně jsou nějaké chlupy. Kam hlavně se potřebuje utřít tohle, já nevím, o čeho to je, ale už to je tady tak 14 dní třeba. To tady je prostě, já nevím, jak dlouho, čím co to je za mrtku.
Kej sopel, prostě. Lupy hnusné. A jako já vůbec nevím, co mám dělat, protože prostě se mi to tady nelíbí. No jo, co teďkom na noc chceš sama odejít? No já vůbec nevím, jako tady třeba aj prostě bolej stoleček, je úplně, víš, jak je to utřené? Mm-hmm. Toto prostě není uklizené, to jako prostě není čisté. Ale tak tam na tom místě nic nežeru, tam jsem musel vylet G-fuel nebo něco. A já vůbec nevím, co mám dělat, hlavně to tady úplně divně smrdí a já tady nechci bydlet, ty vole. Chat, co znamená suchý mod na klimě? A i tam, VTF. VTF? To mě pojeb do prdele, fakt. Oh, bože. Sound effecty, než začnem mluvit. Já vůbec nevím, co mám dělat, ty vole. Já teďka posílám jim prostě jakoby fotky na tu podporu, ale kámo, já se prostě balím a jakože... Co vlastně řeší? Že má nějak totálně odsraček... Aha, no to je na kolečkách takhle, že má nějak totálně odsraček Airbnb. A počkej, tady je návod. Kámo, co to je za kundovinu, kdo to vymýšlí takovýhle tašky vypíčený. Tak, vidí. Kámo. Mně je úplně jedno, jestli odpoví nebo neodpoví. Já si prostě zabukuju nové Airbnb, aspoň na tady tuhletu jednu noc. Reálně to Airbnb, kde jsem byla předtím, to ta malinká místnostka, tak ta je furt available, takže reálně přemýšlím, že bych šla tam. Ono by to nemělo být ani moc jako daleko od tady, ono by to mělo být tak jako 5 km reálně. Ale jsem fakt z toho jako úplně znechucená. Mně se prostě fakt nestalo, že bych měla někdy tak hnusné Airbnb a jakože prostě. My si bez tak řeknu, že přeháním, ale prostě sorry, ale já jsem zvykla na nějaký standard a tenhle ten standard to není. Prostě reálně podívejte se na to, jak je utřený tady tenhle ten stoleček, ale takhle nikdo domy uklízet by neutřel stoleček, kámo. A tady na té podlaze jdu úplně vidět prostě stopy. Od bot. Moje nejsou mimochodem, já jsem si už boty vyzula by this time. A ta... Kámo, to co je, čím co k tomu je normálně, že encyklopedie. Čau, kubikosy. Tady v koupelně jsou prostě chlupy. Hezky kudrnaté od pána. Ňufi, ňufi, mňami, mňami. Vidíte to? Juchu, mňám, tohle je celé mokré, tady ta podložka a tady jsou prostě nějaké random hovna. Prostě what the fuck. This is just not clean. A tohle, kámo. Mňám. Mňám. Och jo, ty p***. No, GG. Takže děcka, tam nechávám klíče. Já jsem si zabukovala úplně stejný hotel, v jakém jsem byla předtím. Který byl sice mega maličký, ale zabukovala jsem si ta větší místnost, jo. Však je milionář. A few moments later. Předěcka, já jsem zpátky v tady tomhletom hotelu a tady prostě nikdo není. A tady prostě na dveřích je sign, že tady budou jenom do 6. Ale já jsem si v 6 reálně udělala ten booking a teď jsem sem jako dojela. A neměli to napsané jako nikde jinde, jenom tady na dveřích, takže jsem o tom prostě reálně nevěděla, že tady jako nikdo nebude. A co mám teď jako dělat? Gigi, spí na ulici. Takže děcka, já jsem právě dorazila. Já. Par. Takhle tady vypadá, moc kurva, jsem tady zakopla. Moc pěkně, ta koupelna je ještě menší, než to, co byla předtím, ale nevadí. Nice, nice, nice. Hezunké, krásné, moc pěkné. Aspoň to větší, než to předtím. Ona se koupila větší pokoj, ale ten pokoj je jenom úplně stejný, akorát zmenšili koupelnu. Vůbec tak, čau, Venona. Tím teda o dost. Aspoň se pořádně vychrápu.
Tady takhle z okýnka mám výhled na nějakou místnostku, juhu. Super, jak výběro. Takže dneska já už vyčuju na svém Airbnb, akorát jsem si objednala jídlo a objednala jsem si jollof rice, pane bože, na to mám tak strašnou chuť. Doufám, že bude dobrý, je z nějaké jakože dobře hodnocené restaurace. Takže jsem si objednala jollof rice, objednala jsem si chicken wings, objednala jsem si nějaké hranolky. Jediné moje jídlo dneska bylo mačací lát. Počkej, dojo fries, nebo co to je, nejsou hranulky? Hej, okej, okay. Já mám hlad jako svině, okej? Okay? Do we understand each other? Reálně ten chicken semka byl taky mega zážitek, protože reálně tady prostě mají jakoby zavřenou tu recepci, protože tady je jakoby bank holiday a já jsem jim tam jakoby volala, že jsem dělala tu rezervaci a že tady jako sem a potřebuji se sát dovnitř a oni že jakoby měli úplně v plánu zrušit jakoby bukování přes Airbnb dneska, ale se to nějak asi jako nepovedlo. A že mi teda otevřou jakoby tu místnost, jo. Takže já jsem jakoby musela si dolů bez toho klíče. Oni mi ho jakože otevřeli na dálku, ale když jako chci vyjít, tak ty dveře nemůžu zavřít, protože bych je potom už neotevřela a musela bych jim jakoby znovu volat. Takže můj dnešní plán, že půjdu kelit and I'm gonna get lit, se nestane. Objednám si jídlo a budu pracovat na videích, protože teďka už jsem dlouho nic nevydala a už bych to měla spravit. Takže až mi teďka přijede jídlo, tak si reálně musím dát prostě botu mezi dveře a doufám, že to nezavře, haha. Už přišlo jídlo a nějak divně voní, tak doufám, že to nebude hnusné. Protože mám těch chicken wings tak strašně moc. Omg, mňá, do pí... děcka, dívejte se na to! Velmi delikátní jollofek. Co je jollofek? Pak je tady mac and cheese, já jsem to nikdy neměla reálně. Pretty alright. Oh my god, tak ten jollof je mega dobrý. Já nemám ráda křídílka, ale vyzkouším. Tak proč se objednávala? Ty vole, tak to je mega nice. Absolutně delikátní jollof, tohle je mac and... Tohle maso nemůžu žerát, mě to strašně sere, že to musím okousávat a dávat si pozor. Číslo jsou ty křídílka a tady jsou hranolky. Mňam. Takže já jsem momentálně tady ve svém krásném neighborhoodu. Já vím, že mám stejný outfit, jako jsem měla reálně včera, asi i předevčírem, ale není stejný. Není stejný, nevypadá stejný. Mám to sako, dala jsem si Ano, če, když tak, taky se samozřejmě omlouvám, že mám stejný outfit jako včera, předevčírem, předevčírem a celý týden v podstatě. Černý top a dala jsem si biker shorts a tady tuhletu kabelku a teďka jdu na metro. Metrem pojedu vlastně na Houston Station a tam se potkáme jakoby s jednou mojí faninkou a pojedeme společně do Harry Potter Studios, tak jsem moc zvědavá. Tam jsem byl. Tohleto okolí je tak strašně krásné, fakt. Já jsem tak strašně ráda, jsem zpátky tady. Takže besties, my už jsme tady na Watford Junction a tady je autobus, který nás odveze do Harry Potter studií a byl zadarmo, nebo je zadarmo. Důkaz je takový, že tam stojí totálně za piču, není tam žádný mekáč, nic, je tam jenom vypíčený Starbucks, kde se nemůžeš nažrat a prodávají tam to vyjebaný pivo z Harryho Pottera, je tam úplný hovno. Totální mrtka to tam byla. Takže máme ty vstupenky do toho, takže nice. Takže my už jsme tady. Hello. A bavili jsme se o tom, která postava bychom byli, kdyby jsme byli jako z Harryho Pottera. A já bych rozhodně byla Ron. A tady slečna tomu nerozumí a říká mi, že bych byla Neville. Prostě by to bylo ne. Dívejte, tady jsou ti lidi a jako jejich reálná výška asi. A dívejte se, jak je Harry malej, tak to je mega vtipné. Omg, dívejte, jak jsou ty šaty pěkné, ty šaty jsou fakt pěkné. Jsou mega hezky. Jako, že... Jo a důkaz mám takový, že myslím, že ještě tam je, že vevnitř jsou postavený bradavice z Lega obří. Myslím, to si ještě pamatuju. Už v tom filmu byly pěkné, ale tady jsou ještě hezčí. Fakt nice. Pohyblivé schodiště, wow. A pak tam jsou pavouci obří. Ale má to hezké. Ta kočka je roztomila. Děcka, my jdeme do toho zapovězeného lesa. Tady jsou pavouci. Wow. Fakt. A co to dělá jako day and night? Udělej to. I'm gonna switch. Night. Switch. Aha. A day? Aha. Oh my god, tam je klofan. To ti jebe. Ten vypadá úplně extrémně reálně, ale... To si dělá. Kamu Marek dobalí baterky, to prostě nejde otevřít ta sračka. Jak to tam mám dostat?
až prdel. Kámo, tak to je hustý. Jo. To si děláš prdel. Dívejte se, tady jsou ty stěny, u kterých se fotí a je dobrý, že je jich tady tolik, že se nebude snad zase tak velká fronta. A tady je vlak. Oh my god, dívej, tady ten crazy autobus. A tady je ten baráček. Tak to je nice. Takže my jsme si právě vystali tady frontu na máslový ležák a na nějaké jídlo. Všichni tady reálně mají... Oh shit, něco se děje. Jídlo, je to hrozně dlouhá fronta, ale doufám, že bude dobrá. Takže my už jsme tady na jídle, já jsem si dala hot dog a dívejte se, jak je obrovský reálně. Já jsem si dala burger per a dali jsme si máslový ležák. To si tam všichni kupovali, já jsem si to nakoupil, protože jsem si myslel, že mi to bude chutnat. A podle mě by mě to nechutnalo. Čau, Dana. To první udělá taste test. Takže taste test, tady butterbeer, kámo, to je úplně tyk. Tak to je hustý, počkej, já se bojím. Ty vás hrozně bojím, co řekneš. Takže taste test. Je to divný, že jo? Je to hodně divná kombinace. To je hustý, že tihle ti vypadají fakt realisticky. Víš, což to není jak ten Harry Potter trapný, to fakt vypadá real. Wow. Tak koukni na ně. On se no i mu se leskne čelo, kámo. To je hustý. Počkej, to nechápu, co zamlela, že to není jak ten Harry Potter, že to vypadá real. Co kurva? To jsem teď nepochopil moc. Hustý. Omogu, my jsme teďka v té bance u Gringotových, ty vole, tak to je hustý. Omogu, dívej, to máš cihly zlata. Wow. Všichni tam jsou vyskádaný. I ty malý, víš co? Kam je tady najednou teplo, cítíš to? To tam nebylo, když jsem tam byl. Ten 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 ten. Dostal jako copyright strike. Za ten soundtrack. Co? Tady mají prostě úplně všechny plyšáky, tohle třeba z fantastických zvířat. Tady je mega roztomilej. Jako docela přemýšlím, že bych si koupila Hedviku, co vám budu vykládat? OMG, klofan. Kam to je největší scam, tam na konci se prodávají ty hulky a to je totální skama z hledě. To stojí třeba 80 000 ta hulka. Tady je ten tříhlavý čokl, to je cute. Proč tady mají třeba Hermioninu kočku? Řekni mi, kdo by si koupil Hermioninu kočku. Teď je úplně trapná. Tohle je hustý. To je celá chůl. To máš jak polštářek. Počkej, to si dáš prostě. To si děláš prdel, vole. A dost, vole. Tady tyhle ty headbiky normálně kvíkají. Co je tohle, WTF? Kde se tady vzalo? To je merch. S kama to jako je, to je z Harryho Pottera. Nejsou to náhodou i fantastická zvířata? Když to je Warner Bros. Studio. Few moments later. Jsme ve... Totálně tady jsem třeba. Ve Westfieldu. Budeš se chtít sem stavit? Tam má svý prádlo, tak klidně, jo. Why not? Děcka, něco trošku divného řeknu, ale prostě Five Guys má stejnou aesthetics jako Jack Harlow. Já prostě, když vidím Five Guys, tak si prostě vybavím Jacka Harlow. My jsme teďka ve Westfieldu a jdeme si koupit nějaké hezké oblečení na večer. Takže my jsme teďka tady ve Westfieldu na jídle. Já jsem si koupila šaty na dnešní večer, because in case you didn't know, we're going lit or going home.
and we're not going home. So, tady mám šaty. Já bych chtěl jít do Ameriky nebo do Anglie a projít všechny fast foody a zjistit, kde jsou nejlepší nuggetky. Ale podle mě by ráno vyhrál Mekáč. A teďka čekáme na nějaké jídlo, objednali jsme si nějaké Asian papání. Takže už jsme dostali jídlo, obě jsme si dali udon kuřecí nudle. A tady tyhle ty, já mám chicken bao a... Deniska... Mně se líbí, jak vole, jsme obě Denisy, to je mega vtipné. A já úplně si bych, I'm not talking about myself. I'm talking about another Denisa. Pravda vlastně. To je úplně jiné. Kámo, já jsem prostě nikdy neřekla slovo Deniska, protože jsem nikdy neoslovovala žádnou Denisu. Já ráně žádnou jinou Denisu neznám, vole. No, každopádně Miss Queen má tady hovězí. Takže, děcka, my jsme se právě nachystali do našich outfitů. Já mám tady svoje nové šatičky. Tady Queen, ježiš, vypadáš mega hustě. Nice, prostě vypadáme sexy. A jdeme teďka do baru. Chci si stříknout? Oni jako? Tady máme to, kdybychom náhodou chtěli dát prčko nebo to. Ale počíte, to není pořád. Tady je druhá ruška, ale vole, pozor. Tady máme pojouši. A teďka nekončíme. Pro... Kamo, co to je jako? Děcka, tady prostě před klubem prodávají nějaký balónky, prostě nějaký drogový balónky. A prostě oni na nás jako něco girls, beautiful queens a já a Denny, že we don't do balloons. V životě jsem neřekla a nečekala, že bych musela někomu říct I don't do balloons. A pak došel druhý typek a you want some coke, MDMA? A já. My jsme si tady povídali s týpkem, co prodává balónky. A on prostě odešel a nechal nám tady ten plyn. Co s tím jako máme dělat? On si asi myslí, že mu to hlídáme. A my tady nemůžeme ukradnout, protože tady v Londýně prostě jakoby... To je trošku nebezpečné. They would like stab us and shit. A oni jako mačety třeba u sebe nebo tak prostě a jako... Roadman. We don't want to end up like that. My jsme právě ve večerce a přemluvili jsme pana. No přemluvili, on se nabídl, že nám udělá hranolky. Řekl, že jsme very, very beautiful a jde nám dělat hranolky. GG. A ještě někdo mi řekne, že to holky nemají free. Jsme prostě někoho bez toho. Jsme taky potřebu čůra. No, on říká, že jsem sám kovesíka, ale já bych to moc nedělala. Já se počůrám. GG, teď se tam loknul. Nezamknul. No a já se... GG, on je tam málo knutý. On je tam málo GG loknutý. On je tam málo knutý v nějakým skladu. Počkej, ale doufám, že nebude točit tu druhou kundakčie, vole. Jí natáhl. Kámo, já potřebuji se fakt vyčurat, tak já taky, vole. Ježiš, já už to pouštím skoro. Hi besties a dobré ráno, už zase moje klasické video tady z mojí ulice, to je mega vtipné. Každopádně dnes jdu si vrátit oblečení, které si nechala u mě doma, protože ta včerejší kalba reálně byla... Bylo to zajímavé. What's smoking weed in here? Oh. Okay. Já teďka jdu na metro, nesu tašku, mám takový krásný letní outfit a rozhodli jsme se, že vlastně půjdeme někam na jídlo, jdeme jako s Denčou a ještě s jednou slečnou, co mě sleduje na Instagramu a potom se půjdeme podívat do Selfridges, protože já jsem tam nikdy nebyla. And we're gonna do some shopping. Já vám říkám, že já to prostě miluju, tady tu ulici. Takže my se tady procházíme a tady je značka Good American, která je od Chloe. So oh, I might just as well take a look. Takže my jsme teďka v Selfridges a zkouším si tady tyhle ty šaty od Good American, od vlastně, to je značka Khloe Kardashian. A tyhle ty šaty vypadají tak strašně dobře, úplně jsem z nich jako hotová. Úplně se mi hrozně líbily, hned jak jsem je viděla. A vypadám v nich mega hezky.
so I'm definitely buying. Takže já mám už tady tašku s Kylie Skin cleanser něco. Taky jsem tady sluší. A koupila jsem si šaty od Chloe. Zdravím vás, přátelé, já jsem teďka došla domů, já vím, že dnešní vlog, respektive část vlogu z dnešního dne byla taková velmi krátká. But this was my last day in London, so I tried to enjoy as much as I could. A užila jsem si to hrozně moc, teď se musím pobalit, mám tady všude prostě reálně vyházené věci. Tam si větrám. Je to hrozně chaotické a vůbec se mi nechce odlítat domů. A tímhle tento vlog končí. Ne. Lolo. Vykuř mi pero.